Dámy a pánové, fanoušci i náhodní diváci, vítám vás u dalšího videa. Je to tady. Po měsících čekání je tu první trailer na druhého Thora od Taiky Waititiho. Co kdybychom si ho dneska rozebrali? Ale nejdřív se ho musíme pustit. These hands were once used for battle. Now they're but humble tools for peace. I need to figure out exactly who I am. I want to choose my own path, live in the moment. My superheroing days are over. Told you. You ever feel lost? Just look into the eyes of the people that you love. Not me. What? Just listening. První, co vidíme, je montáž stárnutí Thora. Ta teen verze, kterou vidíme, má kostým, který navrhoval sám Jack Kirby. Následně vidíme jeho původní MCU kostým. A pak se dostaneme do současnosti. Co se týče kostýmu, tak nás čeká ještě jeden, a to zlatomodrý. Což odkazuje na Thora od Simonsna. Což je místo, kde se objeví další, v úvozovkách, nástupce Thora. Jak už z traileru víme, ve filmu se objeví ženský Thor. Ale právě v Thorovi od Simonsna se objeví další v úvozovkách nástupce Thora. A to Beta Ray Bill. O tom se špitá, že by se ve filmu měl taky objevit. Když to spojíme s ženským Thorem na konci traileru, tak tu máme zajímavou kombinaci. Protože hned druhá scéna traileru je o tom, že Thor přemýšlí, co to vlastně znamená být Thor. Což podle mě bude téma celého filmu. A další dvě variace Thora se k tomu perfektně hodí. Co se týče hudebního podkresu, tak je tu písnička od Guns N' Roses, Sweet Child of Mine. A pokud se pořádně podíváte, tak uvidíte, že při sportovní montáži má Fat Thor na hlavě čepici nejsilnější Avenger, což je funny detail. Následně vidíme Thora tam, kde skončil na konci Endgame, a to mezi Strážci galaxie, kde evidentně hledá svoje místo. Možná jako náhrada Petra Quilla, což zase perfektně sedí do krize osobnosti. Těch věcí je víc. Máme tu nový Asgard, který, jestli si pamatujete, je na Zemi. A tam vidíme Valkyrii, která musí patrně řešit pozemské věci. Takže možná budeme řešit i, co to znamená být Asgardian, když původní Asgard neexistuje. Pojďme se ale vrátit na minutku ještě k Asgardianům of the Galaxy. Thor má kostým, který spoustě fanoušků připomíná Thora, Erika Mastersna. Což může být odkaz, ale zároveň to může být náhoda, ty kostýmy jsou stále dost odlišné. Strážci galaxie ale podle všeho nebudou ve filmu dlouho a Thor bude hledat sám sebe na vlastní pěst. Vypadá to, že navštívil různá království, kde jsou další bohové. Připomínám, že tu máme mít Dia, kterého bude hrát Russell Crowe. Celkově to bude víc propojené s tím fikčním světem Marvelu, už jen protože tu máme někoho, kdo si myslí, že bohu je trochu moc. Ano, je to záporák z ranu Jasona Aarona, Gore the God Butcher, kterého bude hrát Christian Bale. Pro kterého to není, jak všichni víme, první komiksová role, ale bude hrát asi první, která nebude tak úplně vážná. Možná už jich několik měl, ale z hlavy mě žádná odlehčená nenapadá. A na konci tu máme Jane Foster jako Thora, což je věc, která samozřejmě pochází z komiksů. Tam to původně bylo jako detektivka, kde jsme se snažili zjistit, kdo by mohl být nový Thor, poté co náš Thor se stal nehodným. Navíc to bylo pro spoustu lidí tenkrát překvapení, protože Jane Fosterová v té době umírala na rakovinu. Ovšem, nevýhoda velkých hollywoodských produkcí, které jsou podle komiksu, je, že taková detektivka by byla neadaptovatelná.
Takže my jako diváci už nějaký ten rok víme, že Natalia Portman se do filmu vrátí jako Thor. Tak, a to by bylo asi pro dnešek všechno. Všimli jste si něčeho, čeho já ne? Napište nám do komentářů. Já jsem Honza a děkuji za pozornost.